žijeme len raz, práve tu a práve teraz. Slnko svieti rovnako na všetkých z nás, tak sa nemrač, ale zabudni na stres, zabudni čo tu bolo včera. Dneska je tu ďalší deň, voda, slnko, party, klub. Ahoj lidi, zdraví vás Filip SRO a já vás vítám u 5. tutoriálu. Tentokrát si ukážeme tutoriál na piston dveře, ale budou to trochu netradiční piston dveře, protože tyhle piston dveře se otevírají nahoru a dolů. Předvedeme si to. Zmačknu čudík, přejdu na druhou stranu a vidíte, nejsou to klasické do boku, co se otvírají, ale nahoru a dolů. A nyní si ukážeme, jak si takové piston dveře postavit. Tak, co na to budeme potřebovat? Omlouvám se za tyhle příšery, co tady mám, ale budeme na to potřebovat sticky piston, redstone repeater, je to redstone torch, redstone repeater, dále budeme potřebovat nějaké tlačítko, jedno jaké si zvolíme, potom budeme potřebovat jakýkoliv blok, je jedno jestli sklo, třeba blok zlata nebo blok železa, samozřejmě použijeme sklo, klasika, kámen nebo jakýkoliv jiný pevný blok na zamaskování a samozřejmě nesmím zapomenout na pískovec. Tak jdeme na to. Sluníčko už nám vychází, jak si můžete všimnout, takže jdeme na to. Vykopeme si 3x3, ne, 4x4, jak je to lepší. Ne, tak ještě o jednu. Ne, tu už ne. Takže tady dáme takhle pistony. Tady takhle dáme redstone repeater. Tady takhle si dáme tady si dáme obracečku signálů. Ne, tu dáme nahoře potom. Pardon. Tak. To by bylo. Tuto nemusí být. Tak. Tady tež ne. Tuto nic nebude potřebovat. Takhle. Takže tu dáme sklo. Pokud to bude vytažený, takže tady počkejte, dávám to dobře, hned to zjistíme. Takže takhle, to je vytažený pís, tady dávám to dobře, ty písty? Myslím, že jo. Ne. Já myslím, že jo. Ano, dobré. Takže takhle. Potom tu, ne, špatně. Tady. To bude obracečka signálu. Tady si dáme další redstone repeater. To bude takhle. No. Tady takhle. To bude redstone torčka. Obracečka signálu. Tak. Máme to skoro hotovo. Teď si odsud svedem tam dolů redstone, ale aby ten signál byl obrácený, takže někde tady.
Dojde to? Ano, dojde. Tak to by bylo. Odsud si svedem dolů. Normální signál. To zboříme. Myslím, že bych to mohl ještě o jedno tady takhle posunout. Takhle. Takhle. To si nabereme nějak tak. A tady tenhle redstone si natáhneme tady. Já ho natáhnu někdy až tu, protože nevím, kde to tlačítko budu mít, ty tlačítka, takhle. Myslím, že už je to OK. No, není to OK, není. Posunem to o jednu kostku úplně. Takhle, že to bude takhle. Ne, blbost. Tu tak a tak. Jo, takhle jsem to chtěl. Ne, blbost. Ježišmarja, já jsem kus volá. No to tu budeme potřebovat, no. Takže tu, tady, tak. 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 Ano, teď to máme dobře. Funguje to? Funguje to. Tak to bychom měli. To bychom měli. Teďkom tady... Ježišmarja, jsem... No, nebudu říkat co, nechci je bec prostej. No, takže... Takže tak. Tlačítko si dáme tady. Ano, tady. Tady si dáme tlačítko. A potom si dáme tlačítko i. Tak. To by bylo k zapojení všechno. Teď stačí zamaskovat. Já to udělám tak v rychlosti, nebudu to maskovat úplně. Tak s rychlostí to tak trochu zamaskujeme, a to nejde tolik vidět. Tohle už nebudeme potřebovat, vykopat tady díru jsem nechtěl. Takže tady... Tak. Jo. Dobře. Jo. Nechci nikde přes... Jo, takže to uděláme ještě o jedno širší, abychom tady zakryli ten redstone. Promiňte, neříkám nic z důvodu soustředění při maskování. Ne, tuto nesmí být. Tak. Co myslíte, ještě jednu kosku nahoru? Ne, tady ne. Jo, já to ještě udělám o jednu kosku výš. Šup. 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 Tady. Ještě bude jedna řada určitě, protože jinak to nevidím. Tady nevím, co to je. Tak,
ještě jedna řada. Tak. Zamaskujeme to. Takhle. Šup, ještě jedna řada. A potom to zakryjeme dřevem. Tak. Můžete si dát jakékoliv dřevo nebo cokoliv jiného. Já si vezmu břizové dřevo. Tak. Takhle. To jsem nechtěl, ale stejně to budeme muset ještě udělat jinak, protože tam je ta obracečka signálu a kdybych to dal úplně dolů, tak tam přestřihnu to vedení a to by dělalo úplně neplechu, že by to nefungovalo vůbec. Takže tohle zamaskujeme aspoň tím dřevem a je to. Tady do toho si dáme třeba, uděláme si to všechno z toho. Tady můžeme dát jakýkoliv blok, já si třeba tu dám železný blok, aby to vypadalo trochu cool, nebo tu dáme i zlatý blok, to je jedno, nebo můžete dát lapis, nebo vlnu, můžete dát cokoliv. Já tu zkusím dát diamantový blok, jak by to vypadalo. Takhle, takhle, takhle. Machneme čudlík. A vidíte, pistonové dveře fungují. Já bych se s tímhle tutoriálem chtěl prozatím rozloučit. Doufám, že se vám tento díl líbil. Pokud jo, tak dejte palec nahoru, pokud ne, tak dejte palec dolů. Za komentíky a odběry budu rád. Tak a mějte se. Čus.